Čau, takže zdravím vás. Je to ta informačka, jak jsem vám říkal. Je to ta informačka o tom channelu, jestli ho budu rušit nebo ne. Rozhodl jsem se, že ho zruším asi, nevím ještě, ale nevím ještě, no. A za chvilku přijde Michálek 466. Ano, za chvilku přijde, takže... Ne, za chvilku přijde, nevím, jestli ho zruším, ještě udělám o tom jednu informačku, potom se fakt rozhodnu, tak jsem se ještě nerozhodl. Kouknu, kolik to má sledovanost, ale... Nevím, no, prostě. Takže webku si kupovat nebudu, ale koupil jsem si sluchátka dneska, takže je zkouším. No, tak... To by mohlo být asi všechno. Tak čau.